Ve čtvrtek 10. listopadu proběhl v prostorách polikliniky fakultní nemocnice v Ostravě Nutrition Day 2016, který se váže ke Světovému dni výživy. Já bych vám ráda touto cestou představila význam nebo vůbec akci, které se v letošním roce poprvé fakultní nemocnice přihlásila. Je to Nutrition Day, organizovaný už od roku 2005 plošně, mezinárodně, zahájená byla v Rakousku. A cílem této akce je v podstatě zhodnotit stav výživy u pacientů hospitalizovaných v nemocnici. Fakultní nemocnice tuto akci doplnila o edukační program, který informoval veřejnost o významu výživy v průběhu předoperační přípravy, ale také i během následné rekonvalescence. Cílem je zde poskytnout základní informace o optimálním přípravě pacienta na operaci s ohledem na výživu, režimových opatřeních, ale i současně poskytnout konzultaci našich nutričních terapeutů v případě jakýchkoliv dotazů pacientů s ohledem na jejich onemocnění. Já si myslím, že to je velice, velice dobré a prospěšné, protože mnoho lidí, vlastně, kteří třeba mají nějaký zdravotní problém, tak tápou a toto si myslím, že jim velice pomůže, přijde vhod, aby nemuseli třeba dlouhodobě čekat na nějakého odborného lékaře nebo tak. Když ví, že nějaký ten problém mají, myslím si, že to je perfektní, že se to tady dělá. Já nevím, já jsem to teď okolo šel a teď se dívám. Protože sám jsem zhodil 27 kilo, takže myslím si, že to jsou přípravky na hubnutí a to je na rekonstrukci. Ta výživa sama o sobě skutečně může významně předejít řadě pooperačních komplikací, může pacientům zkrátit ten průběh pooperační péče, může samozřejmě i celkově snížit náklady na léčbu a může především pacienty včas vrátit do svých domovů, což si myslím, že je to asi nejpodstatnější pro samotné pacienty.